den, dámy a pánové. Rád bych vás přivítal v Brně na semináři v rámci série o zvedny Netouch v regionech. Dnešní téma je AI, naděje a výzvy v době dezinformací. Toto téma navazuje na naše hlavní téma Netouch, kterým je věda není sci-fi. Nacházíme se v prostorách Jihomoravského inovačního centra, kterému tímto děkujeme za poskytnutí krásných prostor. Tímto bych taktéž rád přivítal naše hosty, kterým je Josef Holý, odborník na AI, programátor a spolutvůrce podcastu Kanárci v síti. Dobrý den, děkuji za pozvání. Paní Lucie Čejková, výzkumnice v oblasti mediálních studií z Masarykovy univerzity a z elitního vědeckého pracoviště Institutu Siri. Dobrý den, taky děkuji za pozvání. Pan Zdeněk Fajt, šéf-editor a zástupce šéf-redaktorky z České tiskové kanceláře. Dobrý den, díky za pozvání. A co nás tedy dneska čeká? Na úvod nás pozdraví pan předseda technologické agentury Petr Konvalinka. Následně se přesuneme tedy ke třem rozhovorům s našimi hosty a poté bude následovat společná panelová diskuze. Tak a teď bych rád předal slovo panu předsedovi Petrovi Konvalinkovi. Dobrý den, vážené kolegyně, vážení kolegové, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás přivítal na regionálním semináři Ozvěny dne Netouch 2023. Tématem dnešního semináře je umělá inteligence, která je velmi důležitá pro rozvoj našeho průmyslu, ale i celé společnosti. Chtěl bych vám popřát, abyste se na dnešním semináři dozvěděli zajímavé informace v této oblasti a poděkovat vám za to, že jste se semináře zúčastnili. Tak a můžeme se tady přesunout k našemu prvnímu hostovi, kterým je pan Josef Holý. A zeptám se rovnou na první otázku. Umělá inteligence je často skloňována s ochranou a zároveň zneužitím soukromých dat. Jaké jsou hlavní etické aspekty využívání umělé inteligence a zároveň jak je tvůrci umělé inteligence zohledňují? Tak dobrý den, ještě jednou děkuji za pozvání. To je široká otázka, protože umělá inteligence je, vlastně dá se říct, technologie obecného užití. To znamená, že zasáhne všechny možné nebo velkou řadu všechny oblasti našeho konání, od nadvykování, vzdělávání, výroby, samozřejmě přes média a další věci, zdravotnictví a tedy. Čili to spektrum potenciálních etických aspektů je hodně široké. Nicméně dá se říct, že rozhodně tím prvním, tím nejdůležitějším jsou obecně data, potažmo naše osobní data. To znamená, ta umělá inteligence nevznikla, nebo to, co by zažíváme, tu renesanci, tak nevznikla auto v dobu z čistého nebe. Ona v podstatě stojí, jak je to, čím slyšíme na ramenou gigantů, tak ona stojí v blízké míry a ten současný mozivý rozvoj v oblasti degenerativní umělé inteligence, či GPT další, tak stojí na ramenou těch obrů technologických, těch big tech, jak se říká, to znamená převážně velkých IT firm, onlineových platform, Facebook, Google, Microsoft a dalších, Amazon, které vlastně myslím 20 let poměrně dost nekompromisně, aby se dávalo říct agresivně, sbírají často oportunisticky velké objevy dat o našem konání. A z těch potom staví právě modely umělé inteligence, jak ty předgenerativní klasické, které mají jako vyhledávat asi nějaké vzorce v datech, dá se říct. To znamená vzorec v datem, které může být od nějakého problému radiologického skinku z rentgenu nebo ve zdravotnictví, tak se může nějaká analýza obrazu, až po vzorec vašeho nápěvování a pravděpodobnost, že si koupíte nějakou věc, na kterou se zrovna koukáte. To jsou v podstatě všechno velice údobné metody zpracování dat, jsou to metody statistické a s těmi daty samozřejmě tam je několik problémů. Jeden je operativní dat, to znamená, že mu patří data, která jsou použita na vytrénování těch modelů umělé inteligence. Ale ta umělá inteligence asi je ve většinou, když dneska ví, to není kód, který by napsal programátor, ale je to říká se tomu model strojového učení, který je potřeba naučit na velký objem dat. A tam může přijít první problém, že ta data
jako v případě současných velkých jazykových modelů, aby dá to oblast, byla zpeplitelný další vyčerny, se kterým možná i předvědivou a přemušenost, takže jsou, můžou být natrénována na vlastně copyrightovaný TFT. A potom je tam samozřejmě celá bruská oblast vašeho soukromí, kdy se s tím se setkáváme každý den na internetu, prostě necháváme za sebou otisk v tom digitálním světě a více i v tom reálné. Málo lidí například ví, že když se vás poplatní na supermarketu, zeptá, jestli máte kartičku a vy s vidinou slevy na Lego pro děti tu kartičku s radostí vytáhnete a vyzdáte, jestli dostali slevu, tak v tu chvíli ta vaše data se taky potom někde mohou párovat v Americe. Já prostě tak kompromisy za blbavu v Evropě mám něčem příklad GDPR, které to městě mi může zabrnovat. Takže to je určitě z hlediska privacy jeden, nebo z hlediska soukromí velký problém. A další oblast veliká problémů, tak je zničit, čemu se říká bias, to znamená předpojatosti v těch modelech, kdy vy naučíte ten model klasifikovat nějaký jev, ale dáte nějaký vzorec v tom, na co se zrovna ten, na ta data, na která se ten model hývá. Například klasifikát po obrázku a je tam předpojatost, to znamená, když děláte klasifikátor rozpoznávání pohlaví z fotek lidí, typický příklad, tak se může zjistit, že ten klasifikátor umí doplnout rozeznat pohlaví bílých lidí, jestli je to muž nebo žena, ale daleko hůře by fungoval třeba na lidem s nebílou barvou pleti. Pokud bychom tedy se bavili o zpracování právě o toho obrovského množství dat, kdo podle vás zodpovídá za vlastně správné rozhodování umělé inteligence, nebo vlastně dá se říct i, jak už jste zmínil, za ty generované výsledky, které AI následně produkuje? To je velká otázka, o kterém se vlastně dnes oruje a bude bojovat právě v souvislosti s těmi generativními modely umělé inteligence, či GPT a další. Kdy ti tvůrci těch systémů společnosti úplně byla další, tak do jisté míry se snaží říkat, my děláme obecně nástroji a to, jakým způsobem ten nástroj někdo použije, tak za to je potom zodpovědný ten člověk, který ho používá. Víc samozřejmě jako zase ve svém zájmu, protože myslí, že to není úplně jako robustní pozice, tak samozřejmě trénují ty modely, snaží se ošetřit tak, aby vám například při GPT nedal hálot na výrobu biologických zbraní, nebo by vám nedal nacistickou, prostě protižidovskou propagandu. Kdo za to zodpovědný, je velká otázka. Hezky se to dá, krásný model, například, že jsou samořídící auta, která zatím nemáme, protože mi názor ještě dlouho v tandem. Zvlášť o tom jste ukázal v Americe s jednou firmou, kde se zjistil, že nebyl by většinou těch hosté, říkali lidi, ale tam to je krásně vidět. Vy máte zařízený, řízený potenciální umělou inteligencí, v tom se ví člověk, má volat, nemá volant, jaká je zodpovědnost za reálu toho člověka, který v tom autě seděl, výrobce toho auta nebo poskytovatele toho modelu, nebo možná poskytovatele toho, který dá podle toho modelu, to prostě v tam chvíli na tohle nemáme dostatečně dobrý jako legální odpověď nebo regulatorní odpověď, nebo se říct. Já zastávám ten názor, že potom máme dvě společnosti instituce, aby dohlídli na správnou a vymysleli ty regulace a tak, aby dohlídli na správnou etickou, bezpečnou, nevím, nějakou aplikaci a nasazení umělé inteligence do systému různých oblastí než porání. Kdybychom se ještě dotkli právě vývoje těch algoritmů, na kterých následně AI pracuje, tak s určitým druhem nebo s určitými algoritmy se, troufnu si říct, setkáváme denně všichni například i na sociálních sítích. Jak jsme vlastně ovlivňováni algoritmy sociálních sítí a médií a vlastně jak se jimi můžeme nechat zmanipulovat? Máte pravdu, že ty sociální sítě, zpětné informační platforma, zejména sociální sítě, že to byl vlastně náš první kontakt jako společnosti s umělou inteligencí. Když jsou byl na svět nebo na scéně to GPT nebo něco, nebo podobné systémy a že to je to ono, ale my už 10-15 let vlastně jsme ovlivňování algoritmickými systémy, které jsou postaveny a které využívají umělé inteligence. Jakým způsobem nás ovlivňují? Ona ta manipulace je do jisté míry inkorporovaná u věřitek systému. A ví problém, když bych to měl zjednodušit, tak je ten, že co ty systémy dělají, co ty algoritmy sociálních sítí například dělají, tak oni filtrují a řadí obsah, na který se potom díváme. To je základní jako úloha. Způsob
to, jak se filtrují bridge, tak to je na rozhodnutí potažmo regulací, takže například filtrujete zase nějaký rasistický nebo že toxický obsah, pedofily, násilný obsah a tak dále. Jakým způsobem potom ten obsah seřeníte, tak to je potom další věc, která je přímo v souladu a přímo odpovídá odpovědným zájmu těch firm. A ten zájem je takový, že nás jsme té obrazovky co nejdéle, aby jsme viděli, co nejvíce obsahu, zrostla co nejvíce pravděpodobně, že byl na reklamu. Z podstaty věci v tu chvíli se jedná a priori o pravdivé informace, faktické informace, informace, které by nás měly udržet v klidu. Jedná se o informace, ale se často, a je to v jejich zájmu, aby jsou byly informace, které nebo obsah, který nás může nějakou emoční odpověď, že v tu chvíli nastávají procesy mozku, které nám učují různé neurotransmitry, dopamin a další věci, a v tu chvíli se stáváme na tom závislým, máme tendenci se naštvat, sdílet nějaký příspěvek politika nebo osobnosti, kterou třeba máme rádi a tak dále. A v tu chvíli vlastně ten algoritmus z hlediska demokratické společnosti, která je ohledání konsenzu, ne zcela plní roli toho, kde by se ten konsenzus měl hledat. Spíš má tendenci nás evolučně rozjitři, dostat nás do jiného jakoby vnímání a tu jisté míry nás potenciálně polarizovat. A to pak můžou zneužít další aktéři, jako je ruská propaganda, dezinformátoři a už. Vlastně hodně, i teďka jsme se dotkli hodně rizik a hrozeb. Jaké naopak vidíte největší příležitosti uplatnění a například v jakých oborech? A zároveň myslíte si, že existují nebo vlastně vůbec budou existovat nové obory, kde AI plně zastoupí člověka? Nejsem si jistý, jestli AI plně zastoupí člověka, ale to je skalability. Já jsem byl kurze toho, aby jsme třeba AI dávali jako právní identitu, jako právnické osoby pro firmy. Já se tady toho bojím, myslím si, že tohle by nemělo být. To znamená, vždycky by měl být doktor ten, kdo podepíše ten recept, a i když mi třeba stěbovala AI, aby to měl mít doktor. To je jenom taková přiborota. Stran o potenciální pozitivní jako efektu, tak samozřejmě, jak jsem říkal, technologie obecné obžití, uvolní to všechny naše oblasti porájmu. Já osobně vidím obrovský potenciál samozřejmě v medicíně. Vy komplexní nemoci, jako rakovina a další nemoci, už dnes vlastně se léčí pomocí AI, diagnostika, návrh léku a tak dále. Celá výroba léku a o to já mám velkou naději v tom, že nám AI pomůže zorganizovat informace o naší planetě, o naší společnosti a udělat rozhodnutí tak, aby jsme třeba zvítězili dát nebo zvládli prostě globální změnu klimatu. Tam vidím jako asi největší přínos pro AI, jako pro ten výpočetní prostě engine, pro tu inteligenci, která umožňuje zorganizovat evropský dát a globální změnu klimatu, by byl obecný problém. Se tím nám AI může rozumně pomoci. Děkuju. Určitě tady toto téma můžeme potom dále rozebrat i v panelové diskuzi. A teďka bychom se přesunuli k našemu druhému hostovi, tedy paní Lucii Čejkové. A vlastně rovnou se zeptám tady na první otázku. V posledních letech můžeme pozorovat poměrně vysokou nebo zvýšenou míru polarizace společnosti. Čím si myslíte, že je tato polarizace způsobená a proč vlastně ve větší míře dochází k šíření dezinformací vlastně na online platformách, sítích a vlastně dá se říct sociálních médiích? Vlastně my, když jsme zkoumali polarizaci a tady bych chtěla dát i vlastně kredit svým skvělým kolegyním, které se tomu zabývají, Aně Maskové, Alice Řepkové, Martině Novotné, asi tady měla vlastně letos vyšla studie na tohle téma. Tak při tom zkoumání vlastně vníme, třeba v České republice je ta situace trošku jiná, než v místech, kde se ty studie často realizují, jako jsou třeba Spojené státy a tak dále. Tam ty společnosti se hodně, nebo dělí se do značné míry i přičinění toho, že ten politický systém tomu tak nějak nahrává, tím jsou třeba dvě velké politické strany. V České republice je vlastně situace trošku jinou, tím, že máme tady vlastně jako mnoho stran a zároveň vidíme, že lidé a ta jejich identifikace s těmi stranami anebo nějaké ty politické postoje, na základě kterých by se třeba nakreslila jedna jasná dějící linie na nějaké dvě jasné poloviny, jako taková ta opravdu polarizace ve smyslu tady jsem já, to je ta druhá skupina, tak není tak úplně jasná. My tady máme jako víc různých postojů, často identitárních, nějakých společenských, kulturních, na základě kterých se jde z dvojitových skupin, které se vůči sobě nějakým způsobem chovají. Pak samozřejmě v tom hrají roli i politiku a političek, různých stran, které potom
to mohou nějakým způsobem podporovat skrze retoriku typu elity versus obyčejný lid a tak dále. A vlastně bylo právě ten met identity. A tím se vlastně dostáváme i k tomu, jak vysvěděl to polarizaci Belcova nebo naše zdy, kde jsme k ní přistoupili trošku jiným způsobem a pracovali jsme s tím spíš na základě nějaké antagonizace, nějaké vlastně jako nepřátelství, vyčlenování těch ostatních lidí. Dívali jsme se na ně právě způsobem, jestli lidé, kteří třeba vnímají, že jejich přátelé, nějaká média, mají jiný názor, tak jestli dáme jim vlastně pryč ze svého života. Tady jsme se lidí. Myslíte si, že nemá smysl sledovat média, která mají jiný názor na důležité věci než vy. A jestli politici by vlastně neměli být pomoci ti, kteří mají jiný názor než vy a tak dále. A tam právě ve vztahu nějakému chování do sociálních lidí, což byla to naše téma té studie, byla desce a právě online sociální sítě v České republice, tak jsme viděli větší souvislost a byl tam jako lepší vlastně souvislost silnější, než když jsme se dívali třeba právě na tu nějakou politickou polarizaci, která byla, se kterou pracovali právě na základě jako nějakých sympatí nebo antipatí vůči různým politickým stranám. A tam jsme v té studii vlastně čin to, že i právě nějaké chování na těch sociálních sítích, které vypadá právě tím třídicím způsobem, když to řekl úplně jednoduše, třídím si to prostředí, lidi, názory, které na těch sociálních sítích má. A fakt to může mít právě všude způsob na to, jak se učí ty algoritmy, ale to už bylo něco, co bychom se ptali, když jako vysvětlení té situace další. A tak jsme viděli, že má právě těsnější souvislost s tou polarizací. Tady to, řekněme to, antagonizující spíš polarizací. Co my nevíme a z těch našich data bylo možné zjistit, je to, jestli lidé na ty sociální sítě vlastně chodí už nějakým způsobem antagonizovaný, už mají nějaké předchozí, řekněme, této polarizovanější nastavení. A nebo jestli i v tom vlastně utvrzují ty sociální sítě. To je něco, co je určitě jako ještě potřeba zkoumat a na co by bylo potřeba se nějakým způsobem zaměřit. A nicméně, co se týče ještě těch dezinformací, když se půjde v těch sociálním sítím, tam by vlastně důležité se uvědomit, jestli dezinformace to jako není úplně jako velký fenomen, tady byly vody, jak říkám, v nějaké podobě. Ale může být sociální sítě fungují, tím, že ten obsah vytvářet, tam může vlastně každý z nás. Je to velmi jednoduché, obsah se tam zase nějakým způsobem šíří, nějakým způsobem do šíření podporný algoritmy. Tak je jednodušší tam ten obsah vytvořit, toho obsah bude více, v té báry vytvořit se vlastně na obsahu toho zkávo se jako vlastně ani na tom boji. To je nějaký kanál, který je efektivní k tomu, že se to šíří více a může i zvykat více, ale není to vlastně něco jako úplně nové. Vy vlastně mimo jiné působíte ve spolku Fakescape, vlastně, který vlastně pomocí únikové hry učí mediální gramotnosti a kritickému myšlení. Tady bych vás poprosil, jestli byste stručně vám představil, na čem je vůbec vlastně tato hra založena, pro koho je, jak ji lze využít ve vzdělávání. A zároveň na to i bych se rovnou zeptala na nějakou navazující tedy otázku, tedy zda může AI a podobné nástroje pomoci ve vzdělávání právě v oblasti mediální gramotnosti. Vlastně úplně v základu pracujeme s takovými workshopy, se kterými jezdíme na základní a střední školy. A nově teď vytváříme i hru, která se zaměňuje na starší dospělé seniory, plus děláme takové věci jako vzdělávání budoucích pedagogů a podobně, ale tam ještě nějaké Erasmusem si dávám jen projekty, takže máme to více, ale v tom základu stojí právě ty naše workshopy, kde my vlastně prostřednictvím pracovních listů, které provázejí studující nějakou herní formou tím, jak se ověřovat informace, ukazujeme vlastně těm mladým lidem, a teď už jsou starším lidem, a jakým způsobem se dá pracovat větším množstvím informací, jaké otázky si u toho pokládat. Vlastně ty workshopy vždycky mají tu část, která je třeba herní, kde si vlastně sami a vlastník může vyzkouší ověřovat text, obrázky, uděje seniorům pracujeme třeba s mapami. A toto v druhé části máme vždycky takovou reflexivní část, která je velmi důležitá, kde vlastně tady ty schopnosti a tady ty skills, když to tak řekl, které se naučili v té první části, nebo si je ty zkoušené první části, to je herní, se zasazují do nějakého jako reálného života, do těch dálních mediální praxi. Bavíme se právě o tom, jak přesně si trošičku jako zpomalit to přemýšlení na ty omylce, o kterých mluvíme, tak se vlastně jako trošku tam nastavit nějaký filtr, zpomalit v tom přemýšlení a když vidím nějakou informaci, která je prostě emotivní, šokující, tak je z toho nastavit nějaké takové trošičku jako brzdy, upozornit samo sebe na to, že jako teď tady možná něco nehraje, nemůžu to asi úplně jako nemůžu stílet a tak. A
to je vlastně základní princip, se to možná ani tenhle si zaměřuje se trošku na kyberbezpečnost a tak dále, ale tohle jsou vlastně jako ty klíčové věci, ověřování informací a nějaké manipulace. A co se týče nové AI, tak já jsem četla, že jsem byla odbornice na AI. Nicméně, podrobně včera jsem poslouchala vlastně reportáž, ve které se tam vlastně redaktor na Britské Blase bavili to, že vzniká třeba právě pro ChatGPT různé moduly, kde se dají vytvořit vlastní takové jako chaty. A já si dokážu představit, že tohle je věc, kterou v budoucnu můžeme využívat. Když jsme ještě právě u té mediální gramotnosti, možná poměrně složitá otázka, ale jaká je podle vás úroveň mediální gramotnosti v České republice? My, jak ve Fejsky, tak obecně sledujeme často takzvaný Media Literacy Index, což je prostě index, kde se srovnává mediální gramotnost napříč zejména evropskými zeměmi. A co bylo mezi lety 2017 a 2019, my se tam jako Česká republika pobošili o 4 políčka, byli jsme vlastně na 21. místě z 35 zemí. Takže jako tam, kde třeba blesalo, ale na druhou stranu od té doby, a třeba vlastně v tom letošním Media Literacy Indexu, tak jsme mezi zeměmi, kde se vlastně jako nejvíce zlepšujeme. Takže s tím, co třeba ostatní země trošku padají, tak my se zlepšujeme. Tam vlastně jde vidět, že jako nějaká práce se u nás děje, nějakým způsobem se to zlepšuje. Nicméně, k tomu se pomená dostaneme i třeba v té panelové debatě, on třeba vede vztah mezi zlepšováním mediální gramotnosti a nějakou člověku věru v média v instituce, není úplně příjemný. Zjišťujeme, že to zrovna funguje úplně tak, že jako vzděláme ty mediány a automaticky budou věřit médiím, institucím a tak dále, někdy je tato vztah kontrolujíš. Ještě poslední rychlou otázku. Jaké skupiny jsou podle vás nejvíc ohrožené právě v oblasti mediální gramotnosti? Tam zase opřed se u výzkumy, které už byly v České republice realizované, třeba společně s tím dělala vlastně výzkum v vojenském roce, kde zjistili, že nejlépe jsou na to tak nějaký, kam se tušili, mladší lidé z větších měst, z větších sídel, nebo třeba z Prahy, technologicky vzdělanější. Naopak třeba starší lidé, kteří mají horší ty technologické schopnosti, tak jsou na to něco hůře. A myslím, že se tím právě krásně ukazuje, že je důležité ty lidi sdělat mediálně, v tom smyslu, jako umíte nějakým způsobem pracovat s médií, nebo dělat mediálně psaní, ale vlastně dívat se i na to, jak ty lidé letují s technologiemi a v pomoci jim v tom, aby mohli nějakým způsobem, když chtějí se ty informace vyhledat, pověřit. A to je jako důležitá součást. Ty různé zdravotnosti, informační, technologická, mediální, zpravodajská. Chtěl jsem zrovna četla třeba o konceptu AI literacy, to znamená nějaké AI gramotnosti, jak se tady už začíná pracovat. Tak si myslím, že se to vykombinují a jak bych to je rozvíjet nějak společně, ty lidem pomoct a dali ty schopnosti si informace najít, ověřit, pracovat s nimi a na základě nich se to vytvořit. Vlastně nějaký svůj názor, postoj, vztah třeba i tak incidencem. V oblasti vzdělávání se taktéž určitě ještě dotkneme následně v panelové diskuzi, takže děkuji za okénko. A teď bychom se přesunuli k panu Zdeňkovi Fajtovi a vlastně budeme si teďka povídat právě o AI z oblasti zpravodajských služeb. Tak pane Fajte, já bych se jako první otázku tady zeptal, jak se vůbec umělá inteligence implementuje ve zpravodajských službách? Já bych řekl, že spíš hledíš, protože zpravodajské jste služby trošku zavání bys a do toho moc nevidím, když se ozvědět dát viděl ozvědaný novinář. Nicméně, abych teda odpověděl na tu otázku, tak nejstručnější odpověď by byla asi těžko, protože ty nástroje, typy umělé inteligence, které máme k dispozici, tak vlastně představují velký příslib. A teď mluvím hlavně tedy o FNGRY textu, protože my třeba v České tiskové kanceláři už jeden několik let, myslím, že několik tady mohou být, využíváme vlastně autora, který říkáme UR, který vlastně je schopný generovat zprávy na základě šal, takže to je nějaká autolabilace textů, ale není to ta prostě prediktivní generování textů, nicméně nám to šetří práci na takových jako vlastně morning úkolek typu, že si zpracují volební výsledky, nebo teď jsme začali takhle zpracovat za zaměstnanost. Vy vlastně na začátku toho textu jenom nějaká ta munka s tím dají třeba tady v Jihomoravském kraji za jednotlivé okresy a za celý kraj. A vlastně ten nástroj, jak my tomu říkáme, v tom algoritmu na základě toho vygeneruje zprávu, která je tomu a ten nástroj třeba na ty zaměstnanost jsme teď uladili, je
dejme tomu tak půl roku, takže to zabere celá dost práce. Tak to samozřejmě ulehčí práci, kterou ti lidé pak můžou věnovat něčemu jinému, té nezaměstnanosti od těch voleb, můžou třeba začít rovným dát ohlasy a vlastně celý ten proces se zrychlí. A my v tom dáváme spíš to přidanou hodnotu, než to, že zpracujeme jenom data. Nicméně, takže když se objevily teďka, dejme tomu na přelobu, vlastně ty ChatGPT třeba, tak chvíli jste s tom byli samozřejmě jako všichni trošku vyděšení, protože jsme si říkali, co všechno, jestli já z toho jako nenáradí, nebo co bude dělat. Pak se dostavilo jako vše trošku vystřízlivý, ale ten základní příslib té věnci, že by to v budoucnu nebo levém byl, že to třeba bude schopné zastat tyhle, dejme tomu mechanické činnosti ve zpravodajství, tak to bychom hned klidně umítali, ale jen kvůli tomu, že bychom chtěli třeba jen šetřit bez hodně síla, ale protože já to umím si dát věnci, když tam zvýším přidanou hodnotu na to. A ještě poslední poznámku, co k tomu mám, tak to problém z mého pohledu je, že čeština je relativně malý jazyk a že zatím prostě ty velké jazykové modely nejsou tolik alternované na češku, což se třeba projevuje tím, že některé věci opět tady mluvím, tak třeba v angličtině si nebo vidím, že ten nástroj je přesnější než třeba v té češtině, kde takzvané halucinové nebo vyvyšují si víc, ale jako časem se to tam určitě dostane, protože co mám informace, tak je třeba i půlce toho ChatGPT nebo podobný model se věnují stále více těm menším jazykům, bude zpalfový se zlal, vyvíjí. Ale já bych nezůstal jenom toho textu, tak už dneska existují aplikace, které mluví AI, kde jsou lidi a co zeden seznam a třeba za sonde a dorpu je tvořenou vlastně nástrojů umělé inteligence, která vysílá v noci prostě, tak existuje firma, která vytváří vlastně zase unitní dostupný nástrojů umělé digitální video avatary, kde vlastně potom si naskriptuje to toho avatara, cokoliv, co potřebujete, co vám říká. Takže už teďka vlastně v té reálnu vlastně jsou co nasazené nástroje vytvořené pomocí umělé inteligence nebo řešení, ale co se týče toho samotného textu, tak tam pořádně trošku. Už jste se toho vlastně dotkl v odpovědi na tu první otázku, ale jak vlastně vůbec vnímáte obsah generovaný AI? Vlastně pan Holý už dneska mluvil, dá se říct, o nějakých etických aspektech právě toho obsahu, ale jak vlastně vy vůbec vnímáte ten obsah, který třeba právě dokáže vygenerovat, ať už tady ten textový, obrázkový a další? Tam je několik rovin, jedna z nich už tady taky zazněla, jedna je vlastně ta, odkud se ty data berou, vlastně otázka autorských práv, jak je tam ta etická rovina, vlastně většina redakcí nějaké formě, má kodexy, kde prostě mají jistý standard, že použijí tvrdé obsahu nějakým způsobem mělo inteligenci, takže to plným čtenáři naroveň přizdají. Dovedu si představit, že nepochybně existuje spousta médií, která třeba nedodržují takové myslené redakční postupy nebo zásady, o kterých ani nevíme, jak se jmenujeme, a vyskupují na nás třeba ty kontextový překlavala, které tohle prostě nedodržují a generují. Ale obecně v tuhle chvíli, že to něco, co mi ty věci nepoužíváme, ne třeba tvrdé psavu, a pokud bychom ji nikdy používali, tak když vždy musela klidná politickou kontrolu, to, co z mě vstupuje, a vždycky vyznám ta kontrola, musela bym ty dělat, se vypět jako základní předpoklad bez využívání čeho. Jsou i nějaké specifické etické právě aspekty umělé inteligence v oblasti právě médií a zpravodajství? Třeba tady zase navážu na kolegu, protože jedna z těch věcí, která tady zazněla, je ten takzvaný asi předsudečnost těch modelů a toho, jak jsou natrénované. Ono zase u nás, jako vyníčím jsem si, že tohle řeší hodně kolegové třeba v tom západním světě, protože prostě tam jsou obecně ty nástroje dál, používají se tam delší dobu, tam všechno dodávají. Dodání se zpožděním, takže jako v tom českém prostředí jsem se ani nevšiml, kdyby někdo jako tuhle věc řešil, ale v zahraničí se to řeší dost a je to jedna. Takže to je
to je jedna z těch základních věcí, teď jsem nedal, teď absolvuju nějaké jako série škol v oblasti umělé inteligence, právě kterou ty jsou kolegové z celého světa a teď jsem měl celý seminář jmenovaný vlastně těmhle etickou aspektu, ale vlastně, že to člověk svouká, a byl to jeden signál, ale ve vyhlasených seminářů, ať tam u nás to zatím nebyla otázka, takže to byla třeba jedna z věcí, které se hodí na té etiky. Etiky se samozřejmě týká ta otázka autorských práv a mě je to nepochybně otázka toho přiznávání, určitě jiné intervence, kdy prostě ten čtenář věděl, ale s čím máte čest, nebo to je kulturné tvéry. Na druhou stranu jsou lidé, nebo třeba je ze všetka, kteří říkají, že to je podobné, jako by třeba se čtenáři přiznávali k tomu, že pro dočal používají Google, a jako myslím si, že tam je trošku rozdíl, že prostě tam Google přece jenom člověk používá to aktivně, než to, že zadá, a teď se do ta technologie na základě parametrů, které vlastně ten člověk, co zdrává ten prompt, jen za vytvořím nějakou odpověď. S tím vlastně i souvisí, jak se mění role žurnalistů právě při využití AI? I třeba z těch, pokud jste třeba i od kolegů ze zahraničí, máte nějaké zkušenosti? Jak říkám, ta nejzákladnější zkušenost teďka je, že všechno vidíme, že to má velký potenciál a dává třeba v nedostatky do celý té opory, ale zatím si to tak jako osaháváme. Docela dobré přirovnávání jsem slyšel během těch vlastně bezčetných seminářů, co jsem absolvoval, třeba k tomu, jak vlastně vynález, nebo to spíše dostupnost elektřiny změnila pořádání továren, nejčiž prostě ten původně tam, ten nejsem historik toho úvodu, ale dejme tomu, že tam byl původně nějak parken stroj, kolem kterého byla zoberezována celá ta továrna. A posledně s rozvojem elektřiny se to vyprávalo, akci vzděluje ve různé segmenty. A pak až v další fázi přišlo to, že se to plán, že se ten způsob výroby plně změnil způsobem, který třeba ještě ty lidé, co dělají v té první továrně, tak by vůbec nevěřili, že něco takového došlo. Takže my jsme spíš napravu takové změny a všichni si očekáváme, že se ten způsob práce méně změní, než dá se méně změnit rozdělení třeba té práce mým sumu, to, co dělají lidé, kdy to říct celou budou podobný kontrolu nějakých výzkupů. Ta kontrolu nepřesvíste od produktu, jestli splní nějaké pravdy a tak dále, protože jedna z těch věcí, co se zdá, že může na inteligence, tak je dělenování toho obsahu mnohem větším měřku příjemné materie, vlastně může vytvořit několik zlomů médií velice rychle, že mu pořít zvuk, můžu vytvořit video, které třeba měla 20 různých zadatelů, které jsem nadefinoval. Můžu to distribuovat na rychleji, ten dá otočen. A to je ještě teda poslední věc, že nás každá čeká zase záblava obsahu generovaného koncu na internetu a možná na videa náhleze autenticky, prostě to řemeslost. Ale v tuhle chvíli vlastně nám ne. Děkuju za okénko z oblasti tedy médií a zpravodajství. A teďka bychom se tedy přesunuli tady ke společné panelové diskuzi. A tedy první otázka do placu. Tedy myslíte si, že by se mělo využívání AI nástrojů regulovat a je to vůbec možné? Používání si ano, ale rozhodně to forbal bych ty systémy by měla být regulovaná, ale by se to děje. Evropská unie zareagovala do té generativní modely poměrně rychle, vlastně připodobkem to AI Actu, tady půl regulací umělé inteligence, která dobrovou šísky v různých systémů sledování lidí a věcích a tak dále, která pokrývá třeba právě ty biases, tak tomu přidali takovou jako část o té generativní umělé inteligence. Bidenova administrativa zrovna minulý týden vydal prezidentský dekret, 100 stránkový dokument, který po podobné šíři vlastně taky se snaží nastavit aspoň základní pravidla, že ten americký systém je zase jiný. Základní pravidla pro tvorbu a kontrolu transparentnost zastavuje nějaký hranice od toho, kdy ty firmy budou muset vplnit jako jiný typy povinností stran dokumentace těch modelů. Ty současné modely nechávají mimochodem jako být a vlastně čeká se ještě na tu další generaci, na tu GPT-5, dejme tím GPT-5. V který se očekává, že by mělo být zase daleko výkonnější, lepší, chytřejší.
někdo moc neví, co to znamená, ale bude to trénovaný daleko víc počítačí, daleko víc se dat, takže všichni čekají, že to bude ještě levou dál. Čili tohle se určitě musí se to dít, protože my máme bohužel, jak jsem říkal, náš první kotec měl inteligenci, bylo ty sociální sítě a tam jsme to probástili. Tam jsme nechali jsme jim jako šerek a to není jenom bylo o dezinformacích v politickém boji, v zneužití, prostě nepřátelskými režimy, že oni potom tyhle algoritmy a data v nich a ten nálový vzneužijí velice dobře, ale to víme, ale je to opravdu rozmíchávání třeba etnických nenávistí, jo, za Facebookem, jako za validní platformou před, jak bych chtěl, nebo by to bylo tak, kde a v podstatě je ten cenzus, že jsou do jisté věře spolu odpovědní za věnosedu v Myanmaru, jako v Barnem, kde prostě nechali na WhatsAppových a Facebookových skupinách, v podstatě běžet Němci, Jungrobava, která vrhovala funtě 50 tisíc lidí a dále tisíce mrtvých, takže nebo 100 tisíc mrtvíků, takže to jsou opravdu vážné důsledky a my jsme to nechali, protože všechno to byly takzvané startupy, všichni jsme měli pocit, že to, že všichni máme hlas a měli jsme pocit, že to je jako hlas, který je všem, že o, ale všichni stejný, ale znovu tam je to třídění, který dělá ta firma za účelem zisku, což je neslučitelný jako bez demokracií, tak tohle jsme bohužel nechali zprivatizovat veřejný prostor. Veřejný prostor dneska vlastně ty sociální sítě a když se uděláte na média, tak přizpůsobují. Všichni bojují s tím, že headliny, titulky svých novin, svých článků přizpůsobují tomu, aby hledají hranice mezi etičností, správností a clickbaitem, aby na to lidi ještě klikali, ale ještě nepřišli do toho clickbaitu. Tohle je výsledek toho, že jsme je tuhle generace jakoby propásla, myslím, si dá různý pozor na tuhle dobu, takže jednoznačně regulovat. Já jsem tohle jako jednoznačně pro regulaci. Možná na to navážíme, co si myslíte vy, paní Čejková? Regulovat nebo ne? Přijde mi, že třeba na transparentnost, kterou jste zmiňoval, ale to je strašně důležitá. Dívala jsem se na to, jak vypadá právě ten AI Act, kde se apeluje právě v případě strategii na datým licenci, kdy neplutel spadetnost, protože by mělo být úvodem, když to bylo vytvořené vlastně tady tím jako generativním AI. A zároveň, že by mělo být jasné, nevím, třeba těch datech to bylo trénované, aby bylo zřejmé, že tam nebyla prošvačená autorská práva a další věci. Nebo celkově transparentnost, která je zatím přijde strašně důležitá. A já bych se ještě úplně napadlo reagovat na to, jestli jsem mluvila těch sociálních sítí. Mě to vlastně třeba i teď simply, až taková podobné, jak jsem tady nezažila, ale česla se o tom a cedla jsem si o tom, jaký byl nadšený, když jako přišel internet. Že jako teď tady máme internet, mám nás jako všichni k svobodí a všichni se podobní a všichni dovolím jako používat a bylo to strašně super a teď jako povolat ten bych se to být do toho, že to budeme jako všichni šťastní, ví to je v nádhera. Ale jako to se to neděje a mě přijde, že jako s tím by a i s těmi sociálními sítěmi je to podobné, ta hierarchizace je tam pořád. Měm dovolá přístup k těm datům, k těm schopnostem, k tomu vlastně, co je zatím, další lidé nemají, další lidé se v tom stávají produkty a on vlastně je to CPT, že má jako nějaké úrovně a ty další jsou vlastně to bylo. Takže vlastně jako není to tak, že já bych si mohla zadat sáhnout na to, že jako mám tady tu nejlepší verzi toho AI, která teď je. Že jako pořád tam je ta hierarchie, co se zafouvává a je důležité to vidět, je důležité to nějak reflektovat a myslím si, že ta regulace v tom je důležitá, nenechat si ujet v kolát, no pak zpět, když se to snažit dohnat. Ona každá nová technologie, ona vám některý overstructures, ty struktury moci změní a některý posílí. Jo. V případě AI byl to se mluvil o tom, že stojí na ravenou vidantů, to znamená těch existujících informačních platform, to jsou ty, které dneska táhnou ten vývoj dopředu. 90% absolventů PhD programů v Americe v oblasti AI, tak už nepracuje v akademické sféře, ale pracuje tady v té velké firmě. To znamená, že ten výzkum dotovaný, sponzorovaný, placený jakoliv prostě státem nebo veřejnýma institucema, tak vlastně táhá za prvé čipo nesprovalit, protože ty nejlepší mozky i díky penězům, i díky právě přístupu k datu, ono to má neuvěřitelnou gravitaci. Vy, když jste datový vědec a podporím na AI, tak chcete pracovat v té firmě jedna, protože dostanete a vůbec yes, to je opravda. Ale druhá věc je, že budete pracovat na neuvěřitelné množství dat, že ten svůj vlastně potenciál, to ten svůj obor, jako rozvinete se, máte daleko větší příležitost. Čili tuhletu power structure, tuhletu mocenskou strukturu, to vlastně jako posiluje. Čili na to vlastně musíme rád neuvěřitelný prostor. Oni to popozor, oni říkají, my děláme red teaming, my děláme prostě různý typy trénování z lidský zpětnou vazbou, aby ten GPT nedával ten jeho lidský zbraně na tu propagandu a takové věci.
a Sam Altman chodí po konferencích a říká, AI je odvratná, my ji postavíme dobře. Jo, Sam Altman má 5 nebo 10 let vedl největší inkubátor ve San Francisco v Kalifornii. A je spolu zodpovědný za stav těch sociálních médií, protože on je jeden z klíčových jako lidí v celé tom industry. A zatím nepředvedli, že by měli dělat systém na, třeba mi nezlobte, na distribuci jako zpráv, které děláme 200 let a víme, o čem to je. Vy jste reverzant byl a oni byli schopní, jakýmkoliv způsobem ty vaše pravidla, ty děláte 19 etiku, edition, politiku a další věci zaimplementovat, protože nechtějí, protože ta ta incentiva těch peněz je tam tak obrovská a ta mocenská dynamika je tak velká, že oni to prostě neudělají. Čili musíme to brát s velkou rezervou, ty řeči o to, my to děláme dobře, my to uděláme for the good of all humanity a tak dále. Možná právě, kdybychom navázali právě na to, co jste říkal ohledně i té regulace a právě do implementace v oblasti zpravodajství nebo zpráv. Na jednu stranu regulace ano, potřebujeme, ale jaká je potom následně ta hranice mezi regulací a cenzurou? Třeba například v oblasti toho zpravodajství nebo těch zpráv. Já bych ještě navázal na to, o čem se ptaloval předtím, protože asi se shodneme na tom, že ty nástroje jsou natolik potenciálně, že přijel se v pádném slovo a potenciálně jsou velmi nebezpečné, takže, ale otázka je, jestli třeba konkrétně naše společnost, kde jsem nezaznamenal, že by třeba ještě vůbec si palově zpásce na tohle téma nějak by se uvědomila, jestli je to vůbec schopná, to není nějaká, jako oni kritika té politické scény, to by generovala prostě nějaká společnost, to politická scéna, jak to všem reprezentuje. Ale tohle je jedna věc. Druhá věc je, že přestože je třeba vidět, že MBVU nebo Evropská komise se uvědomuje, že to je závažné téma, nějakým způsobem se tím snaží postavit, tak my vlastně nevíme, že nežijeme na světě sami a dá vlastně nějaké oblasti, nebo jaké kroky a jako politiku má vpadat oblasti Čína. Já tím nerobím na inteligence, investuje velmi, děpce kolem ústaví Jusko a tak dále. Nebo jak už jsem tam, nebo třeba stavím, takže i když mi tady mám dít letovka, tady v životě, to se třeba sníží. To jsou mi nějaké aktéři, kteří jim plně lepší reprekulace, respektovat to testovat, ale nemůžou. A abych šel k té tázce cenzury, to ta úplně zatím nevidím, protože nás cenzura není, nás je, jak bych zkušel legislativně, řešena svoboda projevu, o tom, jak to případně někdo obzorovat soubě, ale že by návpala cenzura. A myslím si, že žádný z těchto návrhů nestěžili k tomu, aby se nějakým způsobem ty výstupy tvořené pomocí byly k inteligence cenzuru, ale spíšou tam takové ty brámy, bavit ty přesně, z jakých dat to vzniká, jestli jsou ochrány a práva těch držitelů původů ze zdrojových dat vlastně, plus jestli jsou vlastně ochrány a práva metabolická, aby tam měla inteligence nějakým způsobem zasáhla zpráv. Právě například mě ta cenzura právě napadla právě třeba z oblastí tedy sociálních sítí, kdy úplně zjednodušeně to asi známe od určitých skupin, kdy ve chvíli, kdy není to tak vlastně dávno, co i vzhledem ukrajinskému konfliktu a podobně se některé stránky museli smazat, že jo, takže vlastně i to, jaký vlastně máte pohled třeba tady na toto? No tak tam by třeba takhle, co je cenzura, respektive takhle, co je svoboda slova. Málo lidí to vymyslí, nebo často se to lidé blatilo, no, svoboda slova je ochrana na vás jako jednotlivce, proti tomu, aby vám stát nezasahoval ve vaší svobody myslet a vyjadřoval se obcentem. To je můj jeden fakt. Druhý fakt platí, a já jsem, a nebo jako druhý pravidlo, který já zastávám, tak je freedom of speech, svoboda slova, is not freedom of reach, to znamená, není svoboda dosahu. To znamená, já si můžu myslet něco o Židech, o Palestincích, o černoších, o bělších, o ženách, o mužích, o čehokoliv, ale jenom proto, že si to myslím a že to říká, mě nedává právo mít do Brightonu, do televize, hlavní večerní zpravodajství nebo diskuzní podalce a tam tohle povídat, nebo o vakcínám. Historicky agentury, jako je ČTK, nebo jako jsou ty majoritní média, tak fungovali jako gatekeepers. To znamená, tou redakční politikou vybírali relevantní hlasy, za kterýma studuje expertvíza, někdo z institutu SIRI, tam přijde u stedy a bude povídat o volnouci a je to daleko větší přirání, protože o tom povídám, já vždy já v obecně, než čtu od vás, čo? Jste
Vy jste jednou ten původce toho původní výzkum. Dneska to máme bohužel už těch brzké pověstí, jsou hodně potlačený. A na tohle to najednou vám stačí v úvozovkách dělat, protože social media marketing, abyste se do toho prime time dostal. A to je ten hlavní problém jako struktury toho information prostoru. Je to cenzura lidí, jako naše společnost stojí na institucích. Timothy Snyder, historici, prostě politologové, každý vám řekne, demokracie je o silných institucích a ty instituce v tom informačním prostoru nejsou zastoupeny. V selekci informací, v kredibilitě, v reputaci, v kvalitě, to, co jsme budovali 200 let, nebo nás ne, ale jako západ historie, když budováním demokracie, tak to ten informační prostor nereflektuje. Neříkám, že předtím, když to bylo se ve vlastnictví komerční televize, velký nějaký kapitalistický skupin, což je do dneška, že to je ideálnější, ale dneska ohledně se to ještě něco odtrhlo od toho, o čem je svobodná společnost. A potom už se jim věc k tomu zavřít tý webu o útoku Ruska vojně na Ukrajinu. Tak tam to bylo udělané na základě informací o bezpečnostních služeb, o bezpečnosti, o těch zpravodajských služeb vlastně. A bylo to v době, kdy jsme nevěděli, co Rusko chystá. Bylo to bezprostředně potom, kdy jsme se ráno ve čtvrté, 24. to bylo zmudil a zjistili jsme, že Rusko napadlo Ukrajinu a že Uláky dosvěte, že mají jedny zbraně a chtějí se zastavit až prostě hluba říče. V tu chvíli bezpečnostní složky měly dlouhodobě monitorovaný, vysledovaný množinu webu, který prokazatelně šíří, nejenom šíří, ale stojí zatím lidi, kteří jsou se placený ruskou propagandou. To znamená, že je to opravdu v tu chvíli nepřátelský vliv a v tu chvíli úkolem jako našeho státu tohle to zastavit. To je podobně, kdybyste tady měli teroristi, kteří se chystají vyhodit muniční sklad. Takže to se udělalo dobře. Problém je, že jsme na to neměli a do dneška nemáme legální jako, nebo jako pořádný ruský právní systém. Provedlo se to na základě terms and conditions, prostě něco, které se tady to může dovolit na nějakou omezenou dobu dělat. A potom, co vláda nic nám připravila, tak to zase vlastně ty daly pustil, což už teda bylo, že se to nám byly na jiných doménách. Ale čili, že se to stalo, bylo dobře, já prostě tomu rozumím a tleskám. Na druhou stranu, to, že na to nemáme do dneška jako systém právní, tak je brvon. Vlastně i s tím, nebo s tou vlastně oblastí sociálních sítí, i souvisí vůbec rozlišování faktických a pravdivých informací. Jak vůbec, jakým způsobem se můžeme vlastně v té obrovské záplavě dát vůbec jako rozhodovat a to, co opravdu fakta a pravda jsou, co je například jenom vygenerovaný nebo může být jenom vygenerovaný obsah AI a zda vůbec třeba je tam prostor pro AI pro to, aby nám pomohla právě v rozlišování těchto informací. Možná poprosím paní Čeku. Ne, ale prostě v pořádku, my třeba nějaká média, s kterým běžíme, teda běžíme těmi zprávy, jak jsme se bavili, těmi tvrdáčním postupům, skvělému zacházení. Médiám při udělat chybu, ale ten měl by systematicky lhát. Tím znamená, myslím si, že i v pohodě nenechávat tady tu tíži, to ověřování informací a té verifikace jenom na jednotlivcích, ale často už to jako takový systém, kde prostě fungují kvalitní média, ty, kterým můžeme přistupovat s důvěrou. Já mám nějaké schopnosti se v tom třeba zorientovat a zároveň a vlastně souvisí s těmi věcami, které jste zmiňoval. Máme stát, který dokáže vlastně nějakým způsobem, ale ty instituce dokážou komunikovat nějakým jako spolehlivým, srozumitelným způsobem, ta svá rozhodnutí na milek. A vlastně tak jako zájemně se to podporuje v tom, že my můžeme s lidem třeba ne a stručně se odpovědět vlastně nad tím, těmi zvícím, těm médiím. Což je v pohodě, že se stále ty ještě dělají chybu nějakým způsobem odkomunikují, neměli systematicky lhát. A co můžeme je pětotisci dělat, taky prostě aspoň, když vidíme jen zprávu přesně, která nás oštve, teda je taková, že se nám nezdá, taky třeba jako nestílet, aspoň jako nedávat jí právě ten jako velký dosah, ale to se zpomalit a vzát si tam nějaké ty kroky mezi tím, že se nad tím zamyslit, jsem si to nejde jinde, což je taky může a nemusí fungovat, ale se ukazuje, že nějaký fact checking není vlastně ta jediná věc, která by nás spasila od toho nějaký výběry v prostě disinformace, nějaké takové věci. A abych se dostala jenom, jo, ještě jako AI, vlastně, já si myslím, že to AI je třeba dobrý názor v tom, takže že je to dobrý vlastně nástroj pro to, aby se nějakým způsobem třeba pomohlo právě těch čekrů, kteří dělají ten v práci, určitě ty informace na základě toho přesu nějaké míroky, které nebo měřitelé, faktické, to je jako jazyková vlastně věc, kde vám z nějakou textu třeba odjedit do míru, kde mám dělat, kde jste se zjistili, to tomu super nedá ověřit.
třeba jako vyzná se v tom textu pročítání a antifestiční pak třeba můžou procházet a ty texty plným zpracovat. Myslím si, že je podobný nástroj, jako takový ten datelé, tady těch vlastně mincitink, které další, ta umělá inteligence, to může nějaký způsob zpracovat, dá se nějaké základy určit, třeba ta data, která jsou v té dané oblasti známá, ale osobně si myslím, že je důležité, aby tam třeba nějaké ověřování informací, ověřování faktů, vždycky byl ten člověk, který to pak jako vezme a vyhodnotí a nějakým způsobem z toho se píše třeba nějakou ověřenost tam. Není to nic tak složitého napromptovat prostě nějakou personu, které když předhodím ten text, tak ona mi řekne z pohledu třeba nějakého zkušeného editora, jaké jsou v tom textu, jaká jsou v tom textu slabá místa, kde by třeba bylo doplnit kontext, nebo že ten zdroj, který tam, nebo že tam třeba úplně chybí zdroj a že by bylo dobré si třeba najít nějakou informaci. Otázka ale je, jestli vlastně třeba ti lidé, kteří, dejme tomu, by to nejvíc potřebovali, o něco takového mají zájem, protože to, s čím se podílíme, potýkáme v posledních letech a co třeba zesílil hodně COVID, a je nedůvěra v instituce. A tím pádem vlastně to, o čem tady mluvila Lucie, že tradičně ta média jsou nějaká, to jsou v podstatě instituce, které ověřují informace a dávají nám nějakou záruku, že ty informace, které nám předkládají, tak prošly nějakým ověřovacím procesem a že to je prostě v tu chvíli pravda, protože někdy se ty věci vyvíjejí, prostě nežijeme v nějakém statickém prostoru, ale prostě ta informace taky prochází nějakým vývojem na základě toho, co v tu chvíli víme. Čili největší asi příklad z poslední doby jsou ty informace kolem toho útoku na nemocnici v Gaze, kdy prostě jsme asi všichni viděli, že během třeba týdne se ta informace několikrát, vlastně ten kontext, který jsme o něm věděli, tak se několikrát proměnil. Takže to je jedna věc, ale základní věc je nedůvěra v instituce. A teďka to je zase věc, která ani tak nesouvisí s médií nebo prostě s obsahy, které vytváří, jaké mají postupy, ale jaká je obecně nálada nebo situace v té společnosti. Asi si lze představit, že třeba společnost, dejme tomu, neznám za stolik, takže v mé hlavě fiktivní Švýcarsko, kde třeba tolik lidí nemá nějakou zkušenost s exekucemi, které nepochybně, ať už jsou v nich svojí vinou nebo vinou své malé finanční gramotnosti a tak dále, to je jedno, jak se v nich tyhle ocitli, ale nějakým způsobem to otřese důvěrou toho člověka v systém, protože najednou prostě má pocit, že se na něj valí hora problémů, se kterými si neví rady. Stejně tak jsem zaznamenal, já tu zkušenost taky nemám, ale že spousta podnikatelů během covidu, kterým stát ze dne na den prostě zavřel jejich živnost, tak prostě tomu státu přestala věřit. A potom pak vidíme, že třeba přijde ukrajinská krize a hodně těch lidí prostě, jak už nemají tu základní důvěru v ty instituce nebo to, co se děje kolem nich, tak vlastně nevidí důvod, proč by měli věřit třeba, dejme tomu, té televizi, která jim dávala nějaké informace o covidu, se kterými oni se úplně nestotožnili, protože říkám, třeba přišli o živobytí a měli prostě pocit, že nemají nikde zastání, a tak proč by měli věřit další obsahy, které vlastně z té instituce přicházejí. Takže ten problém je vlastně někde v podhoubí, ale vlastně to problém celé té společnosti a to je dost těžko řešitelné. A samozřejmě ne neřešitelné. Ono, jestli jenom můžu jenom velice rychle, slibuju, že budu rychleji. Ty instituce bych taky potrhnul, nám to tady prostupuje. Je důležité si uvědomit, že objektivně ta nepřátelská propaganda, hlavně ze strany Ruska, dlouhodobě pracuje na jeden z těch vektorů útoků, je, že znevěrohodní té instituce. To znamená, když se podíváte na řetězový e-maily, který ne v posledních dvou letech, ani během covidu, ale už dávno, dávno před covidem, tak obsahovaly instrukce, jak posílat maily na skryté kopie, a jak do nich psát prostě do headlineů, tohle vám v tradičních médiích neřeknou, Česká televize, demokratická žumpa a podobné věci. Jo. To bylo přesně z toho důvodu, když si všimnete po tom, co umřel pan prezident Václav Havel, jak rychle šlo, okamžitě se stalo to, že z pravdy a lásky, z toho jeho jakoby leitmotivu, z toho taglineu, že se stalo v podstatě hanlivý označení. To byla snaha o to zdiskreditovat instituci toho porevolučního prostě hodnotového lídra. Jo.
Čili o tohle se jedná a samozřejmě v okamžiku, kdy máte nějaký hlubší problémy v té společnosti. V Americe je to latentní rasismus. Jo? Oni tím, že si zvolili Obamu, tak se myslelo, že už jsou z toho venku a ukázalo se, že nejsou. Že prostě krajně pravicoví, bílí, liberálové, notabene mladí kluci, incelové, kteří ještě jsou prostě misogyni a nenávidí ženy, protože mají pocit, že jich je málo těch ženských, nebo že je nechtějí, nebo já nevím. Takže jsou živná půda pro to v nich budit vlastně rasismus, nacionalismus, a aby se staly potom základem nějakých paramilitárních skupin, které pak napadnou Kapitol například. U nás jsou to lidi v exekucích, lidi, když se podíváte na mapu, volební mapa, to znamená ty okresky, co jsou blízko hranic, bývalý Sudety, kde máte v podstatě nějakým způsobem jako nižší životní standard, horší přístup k různým službám, vyšší procenta těch exekucích než například v Praze a tak dále, nebo v jiných částech republiky, tak tam to přímo koreluje i s názorama, které jsou potom živený tou propagandou. Čili v každé zemi, my pořád se bavíme jenom o té AI, ale tam jsou ještě ty lidi, kteří zneužívají potom. Jo. A ty přesně jdou tady po těch vektorech, kdy útočejí, přesně si identifikují, čeho se jaká populace bojí, jaký má problémy, a potom si jenom jako vyberou ty jednotlivé skupiny a ty dlouhodobě zásobují určitou propagandou. Nejenom dezinformacemi, ale propagandou, emočním obsahem, který může být i fakticky správný, ale jde o ten emoční positioning. Jo? Čili se taky často bavíme o dezinformacích a hledáme ten fact-checking, že Karel IV. Se nenarodil tehdy a tehdy, ale tehdy a tehdy, a tím je to vyfixovaný. Ale já vám můžu říct, že Karel IV. Se narodil, já nevím, kdy se narodil, bohužel jsem majitel, se to nepamatuju, ale že se narodil v ten a v ten den, v tom a v tom roce, a dám to do kontextu, že to ve finiši nebyl Čech, protože to byl Němec, a na to konto to není žádný otec vlasti. Řekl jsem vám v podstatě fakta, ale zbytek je emoce, která útočí na určitý segment populace. Já bych jenom chtěla k tomu právě dodat, protože právě v Institutu Siri, na těch, která máme z loňského prosince, tak já se teď zabývám studií, je to vlastně moje disertační téma, že řeším konspirační myšlení, což je jako nějaká obecnější tendence lidí přemýšlet konspirativně, vidět události, výsledky událostí, dění ve světě jako výsledek nějakého jako spiknutí, nějaké konspirace. A já na těch datech třeba vidím, a to mi přijde zajímavé, jak jste zmiňoval ty řetězové e-maily, jako tam vlastně nějak zvlášť nehrají roli nějaké, nebo není tam jako souvislost vlastně nějaká silná s nějakými jako mediálními těmi praxemi, třeba těmi e-maily. My jsme se tam na ně taky ptali v těch dotaznicích, ale je to právě spíš taková jako celková nedůvěra třeba k institucím, k Evropské unii, k vládě, k politikům, k novinářům jako celku, k mainstreamovým médiím jako celku. Takže tam jde vidět, že tam je opravdu nějaká jako, a to zase tuším z toho, když děláme třeba semináře na to mediální vzdělávání a dokážu se s těmi lidmi, u kterých cítím, že tam mají tendenci nějak takhle přemýšlet, tak se s nimi bavím třeba individuálně, kde to vzniklo, a to je přesně to, co jste zmiňoval. Často jsou to lidé, kteří, a teď se můžeme bavit o tom, do jaké míry je to přesně způsobeno jako jejich nějakou jako schopností či neschopností nějak jednat, nebo nějakou chybou, nebo právě jako skutečně oprávněným základem, že mají pocit, že jsou nereprezentováni, že se na ně nějakým způsobem zapomíná. Je tam nějaká špatná zkušenost s institucí, s úřady, se státem, s nějakou třeba jako složitostí, já nevím, ať už to jsou věci jako podávání daní, žádání o dávky, tak to jsou jako věci, které jsou upřímně jako strašně složité, mi přijdou, a ty lidé třeba s tím jako mají fakt špatnou zkušenost a potom si vlastně to projektují i do těch dalších věcí. A je otázka, jak s tím pracovat, a právě proto si myslím, že je to jako taková nějaká společná, no to nějaké jako společné, řekněme, posilování i nejenom těch lidí samotných a těch jejich schopností, ale toho i jak vlastně fungují a komunikují ty instituce, jakou roli v tom hrají média, protože i na těch datech to vidíme. Já tam vlastně se ráda jako inspiruju v takové jedné teorii, která mluví o tom, že ta média nějakým způsobem spirálují a můžu třeba posilovat nebo umenšovat nějaké věci, které už máme v sobě. To znamená jako nějakou vlastnost nebo nějaké názory, které máme. A na tom konspiračním myšlení je třeba vidět, že to fakt jako skepse spíš jako nebo nějaká nedůvěra, spíš jako fakt v ty větší jevy typu právě média jako celek, mainstreamová média jako celek, novináři jako celek, vláda, EU a tak dále. No a tady bych jenom ještě doplnil jako hodně pod čarou, že právě do tohohle prostoru vstupu teď můžou vstupovat pomocí těch AI technologií, které jsou jako v podstatě levné, tak můžou vstupovat obsahy na mnohem kvalitativně jako větší úrovni, než je třeba ten řetězový e-mail. Já jsem se schválně, když jsem se připravoval na to naše dnešní sezení, tak jsem se díval, jestli tady kolegové, jestli se dají někde na YouTube třeba dohledat nějaké vaše vystoupení, a dají, takže já si můžu úplně bez problému naklonovat váš hlas a vlastně můžu natočit panel, pardon, a můžu natočit tuhle debatu znova.
zatím asi jenom jako audio podcast s úplně jiným vyzněním. A tohle vzhledem k tomu, že vlastně ty problémy, o kterých se tady bavíme, ta nedůvěra jsou neřešené, tak vlastně v téhle situaci do toho můžou vstoupit ještě mocnější a schopnější nástroje, když oni vstupovali doteď. A oni právě podle mě vstupovat budou, protože ona, jak jsem mluvil o tom, že ta AI je technologie obecného užití, zasáhne všechny oblasti, tak jako si všichni, je to docela hezká jakoby metafora nebo příměr, tak jako si všichni umíme rozdělat oheň, anebo je si šikovnější z nás zapojit solární elektrárnu na střeše s asistencí nějakých techniků, rozumíme tomu, jak to funguje a tak dále. To znamená, došlo vlastně k totální demokratizaci ohně, elektřiny, tak podobným způsobem dojde k demokratizaci té AI. Jo. Dneska běžejí na v těch AI komunitách projekty, kdy trénují srovnatelně výkonné kognitivně, to znamená v uvozovkách inteligentní systémy, který jako je třeba GPT-3.5, což už je hodně dobrý, nebo generátory obrázku, který vám potom poběží jako ne jenom v počítači osobním, už na to nebudete potřebovat to datový centrum, ale poběží vám v mobilním telefonu. To znamená, my všichni budeme mít schopnost, jako máme zápalky nebo zapalovač, tak budeme mít prostě tenhletu vlastně nukleární zbraň z hlediska informačního prostoru. A proto já říkám zpátky, je neudržitelný, aby informační prostor byl jako privatizovaný těma firmama, aby byl řízený algoritmama, kde není silná identita. My budeme potřebovat vyřešit identitu na internetu. My si nemůžeme dovolit, že já najednou budu moct jako vytvořit dokonale se tvářící i velice často správný, jako naprosto legitimní, jako vědecký nebo velice inteligentní účet na sociální síti, který budu manipulovat a který získá tu pozornost. Budu říkat, že jsem profesor toho či onoho, budu produkovat kvalitní texty. Ale budu do nich zasouvat různý ty propagandy, různý ty positioningu a nebude to ukotvený v těch offlineových institucích. To je neudržitelný, prostě to nejde. To se zhroutí, ten systém nemůže fungovat. Musím říct, to zní trošku až děsivě tady. Pardon. Ne, já se snažím apelovat, proto děláme ten podcast, proto o tom mluvím, protože jako nevidím tady z toho úplně cestu ven. Jo. Zároveň existuje teorie, že se všichni budeme vyvažovat, že já když budu ten zlej, tak pořád se najde dostatek hodných, který mě jako v tom jako převáží, ale já nevím, proč bychom jako v demokratické společnosti měli jako provozovat permanentní arbitráž na pravdě, která je založená na tom, že z toho někdo potom jako má zisk. Já to jako nechápu, to prostě přece takhle nemůže fungovat. Tak abychom tady trošku ještě zakončili trošku i pozitivnějc, bych si to vlastně mě nasínil v tom úvodním rozhovoru. V jakých oblastech, jaké vlastně naopak vy vidíte příležitosti tedy AI? Myslíte si, že budou existovat nové obory, zcela třeba i nové, kde AI zastoupí plně člověka, nebo právě v oblasti toho, ať už je to v oblasti zpravodajství, nebo rozhodování i dalších, nebo právě v oblasti většího využití médií. Jaký na to máte tedy vy názor? No já si tak představuju, jak jste i vlastně zmiňoval, to, že třeba díky tomu vznikne prostor pro nějakou hlubší, kvalitnější práci. Mně to třeba strašně pomáhá. Já to AI používám na takové ty úkony, které jsem vždycky strašně nenáviděla. Když jsem potřebovala napsat, nevím, nějaký jako opravdu jako formální pracovní e-mail v angličtině, tak první krok, co jsem udělala, bylo, že jsem šla googlovat a vygooglovala jsem si 10 otevíracích vět formálního e-mailu prostě v angličtině. A pak jsem si tím probírala a říkala jsem si, tak jak to teda asi napíšu. Teď mi to ulehčuje v tom, že se na to jako můžu zeptat toho ChatGPT, nebo mu říct, hele, prosím tě, vygeneruj mi tady 3 nějaké jako otevírací prostě věty a pak já si z toho vlastně, ale to je to, že já tam vždycky vložím zase sebe. Já si to vždycky z toho poskládám tak, aby mi to nějak znělo smysluplně, aby mi třeba trošku obohatil tu slovní zásobu, věci, na které já bych přecházela hodinu, tak mám díky tomu hotové za 10 minut a pak tu svoji práci můžu věnovat třeba tomu, že dělám vlastně něco, co mi přijde, jako že tam víc do toho vkládám sebe a není to vlastně takové, jako, nechci říkat jako mechanické, ale je to prostě něco, kde jako víc můžu dělat tu hlubší práci, ve které mi ten ChatGPT nebo prostě jakákoliv AI tolik nepomůže. A pro mě jako v tomhle to dává velký smysl. Jenom si fakt myslím, že člověk musí vědět, jak to funguje, kde jsou ty limity a jakým způsobem to nějak jako bezpečně použít. A právě proto si jako myslím, že v těch různých profesích, o kterých se tady bavíme, bych úplně nebyla jako zastánkyně toho, jako nahradit to tam toho člověka. Já si myslím, že ten člověk je strašně důležitý, aby tam vždycky byl, přesně jak jste zmiňovali, jako ať už je to prostě novinářská nějaká praxe, ať už je to lékařská praxe. Fakt si myslím, že je hrozně důležité nezapomínat na to, že ten člověk tam je. Já si můžu navázat, tak
a zakončit pozitivně, což konec konců, když člověk pracuje s ChatGPT, tak ten má vždycky tendenci končit nějak trošku jako všeobjímajícím závěrem. Nicméně už to tady zmínil kolega, že třeba to, že vlastně dneska máme dostupnou technologii, která může nasát třeba veškerou medicínskou literaturu k nějakém problému a na základě toho vlastně dospívat k nějakým závěrům nebo pomáhat k vývoji léků a tak dále. Těch aplikací je hrozně moc. Četl jsem třeba, i když on je to trošku děsivé, příběh nějakého člověka, který mu kdysi před 10 lety někdo v Las Vegas zneužil platební kartu a on to pak jako zjistil až z výpisu a pak to složitě blokoval. Teď se mu stalo v podobné situaci, že mu ta karetní firma tu kartu zablokovala rovnou a poslala mu novou, protože vydetekovala prostě v tom vzorci jeho chování, že se tam stalo něco zvláštního. Tak to jsou takové, vždycky ty technologie jsou takové obousečné, protože vlastně jako jak z pohledu té firmy, která tu kartu vydala, tak toho uživatele je to vlastně fajn, že to takhle bylo a zároveň je to trochu děsivé, takže tam vždycky tohle, ale v zásadě, když dáme do závorky, což úplně nemůžeme, že ty technologie jsou jako strašným způsobem zneužitelné, tak zároveň jsou neuvěřitelně přínosné a dávají nám neuvěřitelné možnosti. Jako za chvíli bude možné, abyste si prostě někde v obýváku napromptoval hollywoodský film a teďka jako možná zase tohle přinese úplně nové věci a to je v podstatě blbost, ještě když to takhle řeknu. Ale prostě jako vlastně ty věci, když se na ně dívá člověk jako s velkým odstupem, tak jsou vlastně zázračné. Ale samozřejmě otázka, kdo se jich chopí. Já tohle jenom podtrhnu, jo, abych si to tady trošku jako vyžehlil. Já naprosto s tímhle souhlasím, to není o tom, že spějeme do nějaké jako úplně jako dystopie, ale a rozhodně stran toho, jestli nás to nahradí, tak například v práci všechny firmy vědí, že jejich největší hodnota, nebo ty dobré firmy vědí, že jejich hodnota je v lidech. To znamená, jako vy v okamžiku, kdy investujete do člověka, potom ho vyhodíte, protože vám zautomatizujete jeho práci, tak jste vlastně přišli v obrovskou hodnotu a vedle někdo jiný tu práci zautomatizoval taky, ale toho člověka si nechal a ten člověk najednou dělá něco jiného s vyšší přidanou hodnotou. Jo? Čili tohle všichni nás to nahradí tak to, a přijdeme o práci, tak to je od těch tkalcovských strojů, prostě od, já nevím, 19. století, jako, nebo od parních strojů. Jo? A nikdy se to nestalo, takže myslím si, že jako budoucnost je světlá, jenom si musíme dát pozor, tak. A tímto se tedy blížíme tedy k závěru. Ta diskuze je velice tedy bohatá se spoustou podnětů, tedy vidíme, je to velice ožehavé téma a mohli bychom se tady o tom bavit jistě hodiny. Věřím tedy, že si i naši diváci tu diskuzi užili, že si odnáší řadu nových podnětů. Já bych také, ještě než poděkuji všem tedy hostům, tak poděkujeme všem našim partnerům, díky kterým jim vlastně se jak Dentačr, tak i tato série může konat. Je to tedy hlavní partner Česká spořitelna, dále skupina ČES, Siemens, společnost Zentiva, Svaz průmyslu a dopravy České republiky, taktéž Národní muzeum, Freedies, Sega Fredo a Key Promotion a taktéž naši mediální partneři, hlavním mediálním partnerem Česká televize a dále Průmyslové spektrum, Hospodářské noviny, Business Info, Věda výzkum CZ a Česká tisková kancelář. Tak a tímto bych se tedy rád rozloučil i s našimi hosty a taktéž tedy i s diváky, kteří si, věřím, že si to užili. Tak, nasledanou.